Amat. Této večerničkové dvojici nešikovných kutilů se věnuje další interaktivní večerničková výstava na Chvalském zámku. Výstava je interaktivní, takže bude velice zajímavá pro děti, ale nejenom pro děti, i pro jejich rodiče, protože na výstavě najdou animační dílnu, najdou tady loutky a scény z oblíbeného večerníčku, najdou tady hernu, najdou tady fotokoutek a dokonce i malé komorní zámecké kino. Nejen děti, ale i dospělí si tak v rámci animačních dílen mohou vyzkoušet, jak fungovaly pomůcky k rozpohybování obrázků. Součástí výstavy je také malá herna určena pro ty nejmenší. Kde si mohou děti vyzkoušet, co už třeba o večerníčku vědí, můžou skládat pohádky z takových puclíkových kostiček, nebo můžou hledat rozdíly v obrázcích, mohou si sami sestavit i nějakou vtipnou scénku, máme tady magnetickou tabuli a spoustu dalších věcí. Výstava Pat a Mat je ve vybrané dny doplněna také o další doprovodný pohádkový program. 15. září tady máme Tajemnou noc, což je taková krásná dobrodružná cesta večerním zámkem pro děti. A funguje to tak, že přijdou večer po 6. hodině, v čase mezi 18. až 21. v recepci dostanou svoji mapu a sami se svými rodiči budou procházet zámkem, kde se budou potkávat s pohádkovými postavami a budou plnit jejich úkoly. Výstavu můžete navštívit na Chvalském zámku, a to každý den až do 25. listopadu.